Tak jo. Teďka máte půl hodinu na to. Kolik je hodin? Už dá to trochu stranu? Nemůžeš, teďka to přesně mě zavírá. Aha, promiň, ale teďka tam stejně hodně. Tak ať tam takhle. Teďka je 14:10, takže 14:40. Do té doby máte možnost si to projít, máte to na mailu, tu tabulku. Tady to máte vytištěný, každému to rozdám. To si všechno zvládnu. Když to stihnu. No, už jsi úplně plný nenávist. Ty si byl... Je full, ty vole. Jsi debil. Máš tě na ploště, ne? Počkej, co máme na mailu? Na mailu máte tu tabulku v Excelu. A teďka, co byste měli si zkusit, jakože to vyplnit takhle tím způsobem pro vaši pobočku. Co jsou prostě ty fokusy, v jakých to je produktech, i když prostě nebudu vědět nějaký další data, tak to jsou právě ty inputy, které potřebujete k tomu planabejku od těch vašich VPs. Přesně tohle. A rozdělit si to na jaký mají strategie a v jakých těch strategiích co by mělo přinést ty výsledky. A tohle jsou budou ty klíčové projekty, které vám ty výsledky budou naplňovat. Protože něco a jak jiného to nechci o fokus produktu, jak to chci u všech? můžete u všech. A z toho potom ještě vědět, jak se to přetransformuje do toho individuálního plánu. Že tam byly dva přístupy, které jsme řešili. Já jsem teda pro ten druhý, protože jsem ho sám navrhl. To je o tom, že tadyhle vlastně první přístup je, že do toho individuálního plánu vemu jenom ten PR, tam veme jenom ty action stepy, který tam má on jako responsible. To je jeden přístup. Druhý přístup je ten můj. A to je, že si ten PR veme action stepy i těch druhých, pokud je zodpovědný za ten projekt. Protože prostě on pak řekne, no jo, jenže ono těch 10 aplikaček nepřišlo, protože ten projekt se nepoved, protože to postavil ten CR. OK, mě to ale nezajímá. Ty jsi PR, si byl zodpovědný za projekt, 10 aplikaček. Stejně tak, jako vy jste zodpovědný za to, co máte v plánu. Ale nezajímá, jestli prostě je tam nějaký nováček, který se na něco vysral, že nebo tolik. Tak jo, půl hodina a můžete konzultovat, ale pořád